Dobrý den, vítám vás na dnešní hodině přírodopisu, ve které se budeme věnovat zvláštnímu kmeni bezobratlých živočichům, a to ploštěncům, kteří se dříve nazývali ploší červy. Tyhle ty živočichy můžeme najít téměř ve všech prostředích, ve vodě, a to ve slané i sladké, na souši, kde však vyhledávají spíše vlhčí místa, ale tito živočichové jsou i parazité, a to bezobratlých živočichů, anebo i obratlovců, včetně člověka. Pokud se podíváme na nějaké základní vlastnosti, tak jak už ten název napovídá, ploštěnci mají velmi ploché tělo a lze u nich dobře rozeznat přední a zadní část, neboli chcete-li hlavu a ocásek. V čem opravdu vynikají, je regenerace. Například u ploštěnky, kterou máte na obrázku vlevo, došlo k takovým možná morbidním pokusům, kdy se vědci pokoušeli ploštěnky rozdělovat na půl, ať už příčně nebo podélně, nebo i na více částí, a vlastně všechny ty části jsou schopny dorůst do zase hotového jedince té ploštěnky, takže ta regenerace u těch ploštěnců je velmi, velmi obdivuhodná. Když se podíváme podrobněji na stavbu těla ploštěnců, tak na povrchu narazíme na pokožku, je to velmi jemná část toho těla, která produkuje sliz, a pod tou pokožkou je takzvaně kožně svalový vak. To je pro nás nový pojem, ale jak už to slovo sval napovídá, tak umožňuje těm ploštěncům pohyb. Na přídi, nebo chcete-li na hlavě, mají ploštěnci hmatové laloky a také jednoduché oči. Nepředstavujme si to jako oči, které třeba máme my. Oči ploštěnců rozeznávají spíše jenom světlo tmu. Ostatně jsou to takzvaně světloplaší živočichové. Nedělá jim to světlo až tak dobře a nevyhledávají ho. Nervová soustava je tvořena dvěma uzlinami, které jsou v té hlavě, a vidíte, je to tou oranžovou barvou, a z těch uzlin vybíhají dva provazce podél celého těla. Žlutou barvou je tady pak znázorněna trávicí soustava, která je však slepá. Je to proto, že stejně jako žahavci mají i ploštěnci společný ústní a vyvrhovací otvor. To znamená, že cokoliv se dostane do těla ústním otvorem, v té trávicí soustavě je to zpracováno, ale vyvrhovacím otvorem to zase odchází. Určitě jste si všimli, že tady nemáme žádné plíce ani žábry. Jsou to velmi jednodušší živočichové, proto tyto orgány ještě nemají a dýchají většinou celým povrchem těla. No a to samé platí i pro vylučování. Například my vylučujeme ledvinami, ale tady u ploštěnky tohle zajišťují takové jednoduché buňky, které umí ty odpadní látky filtrovat. Podíváme-li se na rozmnožování, zjistíme, že jsou to hermafrodité. My už jsme se s tím pojmem setkali, česky tomu říkáme obojetní, a znamená to, že jeden živočich produkuje samčí i samičí buňky. Říká jsem vám, že tím pádem nemusí na rande, protože si ty buňky vytvoří sami. A dále, co jsme se ale o tom ještě nezmiňovali, je takzvaný přímý i nepřímý vývoj. Nebojte se, není to nic složitého. Přímý vývoj znamená, že živočich snese vajíčko a z toho vajíčka se vlastně vylíhne nový živočich. To je ten přímý vývoj. Nepřímý vývoj znamená, že živočich snese nebo naklade vajíčko, z toho vajíčka se vyvine larva, ta v tomhle případě potřebuje nějakého hostitele, a až potom dospívá. My se na to podíváme podrobněji u tasemnic. Nyní ale k nějakým zástupcům. Jako první jsem zvolila motolici jaterní, která, jak už ten název napovídá, řádí v játrech, a to i člověka, a umí tam bohužel nadělat nepěknou paseku. Ploštěnka mléčná a potoční jsou si podobné poměrně dost, ale zmíním, že u ploštěnky mléčné, když se na ní podíváte, krásně vidíte tu trávicí soustavu, která je rozvětvená po celé délce těla. No pak ta semnice, a jako takovou zajímavost jsem zvolila motolici podivnou. Jak už jsem zmiňovala, existuje nepřímý vývoj a právě tahle ta motolice ten nepřímý vývoj má. Pojďme se podívat, jak to funguje. Na obrázku máte druh šneka, který se nazývá jantarka, a vlastně tahle ta motolice podivná naklade vajíčka a ty larvy se potřebují někde uchytit, potřebují toho mezihostitele. Dostanou se tedy do těla té jantarky a postupem času se tím tělem dostanou i do těch tykadel místo očí. Tam se začnou takhle pohybovat, jak vidíte na tom obrázku, což přiláká cílového hostitele, toho, kam se ta motolice chce dostat,
V tomhle případě je to pták, upoutá ho, on vlastně je upoutána jeho pozornost tím pohybem. On se domnívá, že jde o nějakého červa, housenku a vlastně tu jantarku se zobne. No a tím pádem se ta motolice dostane k němu do toho těla, kde se pak může dále rozmnožovat. Ale to je jenom tak pro zajímavost. Tak pojďme si posvítit na vývojový cyklus tasemnice. Možná už jste někdy slyšeli o tatarském bifteku, což je vlastně tepelně neupracované maso. A když dneska to maso prochází veterinární kontrolou, my se nemáme čeho bát, ale v dřívějších dobách k tomu nakažení tou tasemnicí docházelo třeba právě i touhle cestou. Tak, začneme třeba od toho chlapíka vpravo, který vypadá, že má trošku zažívací potíže, no a odběhl si vykonat svou potřebu někam do přírody. Vrátil se zpátky na párty, ale samozřejmě dílo tam po něm zůstalo a s tím dílem tam zůstala vlastně i vajíčka té tasemnice. Ta se uchytila na trávě a čekala na svou příležitost. Ta příležitost přišla, když na tu trávu, na tu pastvu dorazilo prase vlastně a nasytilo se i tou trávou, kde byla nachytána ta vajíčka. V tu chvilku začíná proces, ta vajíčka se dostanou do svalstva toho prasete a vytvoří tam takzvanou boubel. Tak tam už se dostáváme do levé strany toho obrázku, máme tam boubel. No a prase, jak už to tak bývá, tak je poraženo a jde se dělat párty. No ale co čert nechtěl, bohužel to maso nebylo dobře tepelně opracované. Kamarádi, kteří tam slaví, už se na svoji večeři těšili více, než bylo zdrávo. Takže vlastně snědli část toho masa syrovou. No a právě v tu chvilku ten boubel se dostane do toho žaludku člověka a z boubele se stává kompletní dospělá tasemnice. Takže se vracíme zase na ten obrázek nebo na tu část doprava. No a ta tasemnice žije v člověčím střevě a z těch posledních článků, které jsou tam zobrazeny takovou výrazně růžovou, tak vlastně ty články se oddělují a ty články jsou plné vajíček. Takže pak, když ten člověk jde na záchod, tak právě i se stolicí odchází ta vajíčka a ten cyklus zase běží hezky dokola. My se podíváme ještě, jak ta tasemnice vypadá, takže na obrázku vlevo nahoře máte ty články s těmi vajíčky. Paradoxně tedy tasemnice je, prosím vás, menší na hlavě a větší na tom zadečku, protože tam vlastně má ta hotová vajíčka připravena k tomu transportu a k tomu rozmnožení. No a potom na obrázku máte hlavu, když to není úplně přesný název, oni nemají hlavu jako takovou, ta přední část má různé háčky a přísavky a to proto, aby se ta tasemnice právě mohla zachytit v těch střevech. Jinak tasemnice nemá ústa, to můžete na těch obrázcích vidět a potravu přijímá celým povrchem těla. Tak a ode mě je to takhle k ploštěncům všechno a uslyšíme se zase příště u hlístu. Mějte se krásně a přeju hodně zdraví.